Tak tohle je první video s externím mikrofonem. Takže čau, já vás vítám u novýho videa. Dneska jsme se tady s klukama řekli, že si projedeme všechny RZ-ty. Byl jsem měl natrénováno na čtvrtek, kdy pojedem závod. Čau, já z toho vyjdu. Takže my si teď půjdeme projít RZ-tu, je první. Máme tady asi větší věc, tady máme drop. Tam máme prudký sjezd, no uvidíte. Tady s Ondřejem, Přemkem, Fajdovem a Kamilem. Dobrý, Kamil, na klid. Já jsem koko. Já to sejdu jak svině. To je jaký štígro. Já jsem právě tohle taky málem udělal, jak jsem říkal, radši zastavil, než to. Já jsem se chtěl rozjet, pak jsem chtěl jako zabrzdit, tak už jsem se na to vysral a pak jsem nezvednul přední kolo. Pojď to zvládneš. Ty on si nesudal sedlo, ty vole. To nepotřebuješ. Dobrý, to je to nejhorší, to je to nejhorší. Super, pojď Ondro. Kam to dává, ty vole. Dobrý. Jsem čekal lehce horší. Nic, jenom že jedou no footem. A je? OK, tak jo. Ty vole. Říme. Ty vole, dá to taky. Dobrý. Na klid. Snad to bude vidět a nesletím já. Ty vole, Kamil. Fajdo přijímal výzvu, že když Kamil to sjede, no s manuálem, tak Fajdo to sjede na Ondřejovém kole. Hodně štěstí. Počkej, to kámo, to se den zvedá strašně, jak to nemá vůbec předkopnout tu vidlici. A je to strašně, to sedlo je vysoko pořád, ne? Nevím, dolů, to mrdám. Zbrám, je to strašně vysoko, kámo, čů? No tak se rozjeď. Tak ty běžíš dozadu. Nebo se rozjeď prostě. Jako na to. Běžíš dozadu, chlupa, takže se to rozjede hnedka. Nehodí. Fajdo nepotřebuje rozjeď, pak to se rozjede sám. No, dobrý, v pohodě, Fajdo. Tak pojď. Tak já jdu. Všichni zastavili, protože to nečekali. Mě se spadly brýle do ksichtu, takže hovna vidím. Do píče. Strom málem. Tady. Jenom sjedu a vyjedu. Dobrý, tady počkám. Tak. Po půl hodině jsme se dostali někam a já jedu opět první. Píče, kořen. Kam kousek za mnou. Asi zase něco zesralo. Tady Nemesis kořínek. Prostě vždycky. Jedině. Dobrý, jsme tady. Co kucí? Dobrý, Fajdo se jel. Vše skočil, sami taky. Jedině mám kameru, ale to bylo dobrý. Co jsi rozjebal? Jo. Jo, drop je všechno, posledně všechno je původní. Takhle to je o chlup větší, ale...
nenávidím tuhle kopu. Tohle taky ne. Tady jsem si udělal tu kopu, to jste mohli vidět na videu. Teď nebudu mít převoču na to. Dobrý. Dobrý. Tam mám přede mnou. To očividně užívá. Úplně nenávidím tuhle pasáž. Zahá tady doleva, jo. Tak, tě nevejdu. Přede mnou teď Fajdo a Přemek. Je to absolutně... Oh, ty vole, tak to je nahrana, ty vole. To jsi skočil, ty vole. Já jsem to chtěl skočit na to. Viděl jsi je? Tak start, pokud se nepletu, tak čtvrtý RZ-ty. Tady jako mega topu zadávaj, a docela jsem divím i když zatím to nebylo nic těžkýho. Jsem rád, že jsme se takhle konečně sešli po dlouhý době. Teď jsem vzal malém pařížky. To je krásná kličkovačka. To je výjezd. A tady bude switchback. A pokud to nezjedu teď. Switchback jak prase. Penál jsem škrtnul, ale není problém. Kluci zvedou na oči. Já už jsem to párkrát jel. Ale stejně. Není to nic easy. Super, já jsem dole. Tentokrát si jenom fajou. Čo? Dobře já. A na dropík tady taky asi nemám. Co? Ale jinak mega dobrá lajna. A jsem uražený palec. Říkáme to nedoletí. To nedoletí. Jo. To nevytočí. Musíš je tady rovně, to najde. Jako já vím, že jsem to nedával, no. Zase fajdou přede mnou a dosku se nadskoknu, to je dlouhý. Čekaj, fajdou. No tady to posledně, kamno, tady to posledně sedeš a tady takhle se vytočí do toho. Vypínám kameru. Tohle se teď skákat nechci. Je to dobrý, je to takový prudký. Tak teď bych potřeboval rychlost, no. Dobrý offroad. A díky za pojezd. Díky moc, že jste se dívali, snad vás to aspoň trochu bavilo. Kluci se rozutekli, já taky jedu domů. No a u dalšího videa čau, nezapomeňte dát odběr, like a víte, co máte dělat. Čau.